V neděli se stalo fotbalové hřiště v Henšlově dějištěm jedné z největších soutěží v požárním útoku v okolí. Letošního ročníku soutěže pořádaného hasiči z Henšlova se zúčastnilo 28 družstev mužů a 10 družstev žen. Vítězem mužské kategorie se stalo družstvo z Mladcové s časem 14,75 sekundy. Tento tým soutěž již jednou vyhrál a drží i traťový rekord, který má hodnotu 14,68. O pouhou jednu setinu pomalejší byly stříbrné Zahnašovice. U žen nejrychleji srazili terče hasičky z Rimic v čase 18,81. Rekord trati v kategorii žen s časem 18,18 drží Zahnašovice. Pro obě kategorie pořadatelé připravili finanční ohodnocení od 1. do 10. místa, navíc medailové posty pak kromě poháru získali i pivní odměny. Dobrou tradicí na této soutěži se stalo odměnění nejrychleji sraženého terče, a to gravírovanou plaketou a dárkovými předměty. Za muže to byl levý proudař z Mladcové s časem 14,41 a za ženy pravá proudařka z Počenic s časem 17,48.